Přátelé, já vás zdravím. Tak takový romantický příběh vám řeknu. Chodím nakupovat do Billy a chodím samozřejmě okolo regálu s tvrdým alkoholem, že jo, s rumama, vodkama, jo, já nevím, whisky tam jsou. A už dlouhou dobu se na mě hezky koukala tato lahvinka, jo. A já jsem se na ní taky vždycky podíval, ale pak jsme si každý uvědomili, že máme svůj nějaký program, já jsem měl nějaký nákupní seznam. Ona tam zase čekala na zákazníka, jestli si ji někdo dá do vozejku. Takže jsme se na sebe usmáli a každý jsme si pokračovali po svým. No jo, ale teďka víte, já jsem takový na měko před těma Vánocema vždycky, že jo. Tak nějak jsme se na sebe koukali trošku díl. No, ale nebudu to zase nějak protahovat, prostě skončilo to tak, že si nejdřív sedla ke mně do vozejku, jo, no a teďka už je u mě v pokoji, no. Takže teď už asi zbývá jenom dát si polibek. Ah. To byl krásný polibek. To je prostě, tahle ta krasavice je z Venezuely, jo, a je to hodně dobrý a hřeje to pěkně, jo, takže kdybyste někdo měl pocit, že venku už není letní počasí, tak jako tohle to krásně ohřeje člověka, to chce si dát pár polibků a pak jít někam na procházku a bude vám teplo, bude vám krásně. Zapomenete i na to, že na prezidenta chce kandidovat Babiš. Jo. I na takovýhle věci zapomenete potom. Tak to je ode mě asi všechno, přátelé. Mějte se krásně a čau.